děti, tak jsem zase tady. I s Matýskem. Ahoj, děti. Hrát se mnou. A jdem rovnou na písničky. Jakou má barvu? Zelenou. Zelenou. Tak o travičce, jo? Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje peřina. Když si smyslí na ní lehnu, když si smyslí na ní sednu. Travička zelená, to je moje peřina. Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje peřina. Když si zvěra začne učit, nechci já se doma učit. Travička zelená, to je moje peřina. A jak dělá kočička? Jak dělá koník? Iha. Super. Jak dělá kohout? Kikriki. A holoubek? Vrku, vrku. A jak dělá pes? Ha, ha. Super. Tak skákal pes, jo? Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Šel za ním myslivec. Pejsku náš, co dělá, že tak vesel stále, řek bych vám, nebyl sám, hop a skákal dále. Běží liška k táboru, nese pytel zázvoru, ježek za ní pospíchá, že jí pytel rozpíchá. Běž zajíčku, běž za ní, popel jí to koření. Liška se mu schovala a ještě se mu vyspala. Ha, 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 ha. A vem si bubínek. Jo. Tak poče bubeníček, jo. Tady pojď takhle. Kluče bubeníček, kluče.
Tak ahoj děti, tak zase příště, mějte jo, se hezky.